Venku jsme dneska naměřili jenom 2 stupně nad nulou, ale Petr Wagner i v takové zimě provětral motorku, tedy zatím jenom skútra. To je 125 a já jsem přemýšlel, že bych si možná vzal něco silnějšího, protože teď bude v březnu motosalon v Letňanech. Tam se chystám, kde vyměním starou za mladou motorku. Motorka ale Petrovi nestačí, adrenalinu potřebuje víc. Vzal nás na trénink thaiboxu, který rozhodně není pro šampóny. V tělocvičně mezi boxovacími pytly se z vystajlovaného Petra Wagnera, jak ho známe z našich VIP zpráv, stal drsňák, který navíc ukázal všechna tetování na svém vysportovaném těle. Já nevím, jestli drsňák, sportovec, není to jenom o tom prostě přijít a strašně ho načudit, ale prostě to riziko tam je, samozřejmě i potom na sparingu nebo na tréninku, vždycky prostě ruka může projít, trefí tě nos. Petra thajský box doslova pohltil, už několik let trénuje u toho nejpovolanějšího na thajbox u nás, Marka Lončáka, a Marek ho nešetří, dokonce ho chystá i na zápasy. My jsme si s touhletou myšlenkou pohrávali s Markem minulý rok, když jsme nějak trénovali a chtěli jsme na podzim nějaký amatérský fight, ale pak já jsem měl nějakou nehodu, takže jsem od toho upustil. Uvidíme, jestli třeba rok letošní tomu nějak nahraje a bude chtít, jakože potrénujeme, uvidíme. Petr se navíc thaiboxem udržuje v kondici. No řekněte, dámy, která z vás by nadávala, kdyby jí takhle do půl těla zazvonil u dveří? Prý se přitom i hubne. Tak dělala to Renata Langmanová, podívej se, že má nádhernou figuru, mrkni se na mě, taky vypadám docela krásně, tak jestli chceš, můžeme dát nějaký fight. No chci. No, tak pojď. Tak jdem. Tak pojď. Jo. Je. A 10 kilo je dole. Bára Hlaváčková, Prima FTV.